la città. Prompte, pane Hlušec, ne, že bych vás nějak sledovala, toto by jednako křiví, ale při všem úctě se slečnami to vůbec neumíte. A co bych podle vás měl dělat, paní Matildo? Nejdřív byste se měl dát trochu do parády. Slunko chřálo jako ústřední topení a ve vzduchu toho červočelami byli všude. Nic nenechali na pokoj. Odnesli každou kapku nektar. Svedli každé zrnko pil. Chci v klidu nenapasou venku jako každý rozumný tvůr. Kam to všechno pořád nosí? Jsem na to přišla. Na konci louky stál jejich dům. Tedy byla to jen taková chajda. Hlapala stlučená z prdínek. Ale vevnitř trůnila královna a kolem ní se všechno točilo, jako by byla středem pes. České televize na www.videoúčtovna.cz.